Vítejte na kanálu dtepko.cz. V tomto tutoriálu bych vám rád ukázal jeden z postupů, který používám na zvýraznění fotografie, když nemáme k dispozici původní RAW soubor. Ukážeme si, jak pomocí expozice zvýraznit světlo ve fotografii a jak snadno a výrazně fotografii doostříme. Začneme tím, že si fotku zduplikujeme a vrstvu si pro lepší pochopení pojmenujeme jako maska. Otevřu si filtr Camera Raw a cílem bude vytvořit si černobílou kontrastní masku, kterou budeme dále používat na zvýraznění světel v expozici. Nastavím hodnoty jako maximální kontrast, stáhnu si to na nulu, nastavím stíny a světla a vždy koukám na fotografii, abych světla příliš nepřepálil a aby v tom nejsvětlejším místě ve fotce byla vidět stále kresba. Po nastavení kliknu na OK a mám vytvořenou masku k dalším úpravám. Teď si vytvoříme vrstvu s expozicí přes vrstvy úprav a v dalším kroku si naši vytvořenou černobílou masku skopírujeme do této expozice. Zní to možná složitě, ale nebojte se toho, protože Ctrl-C a Ctrl-V umí používat každý, takže tento postup je celkem jednoduchý. Označím si celou fotografii přes Ctrl-A a aktivní výběr okolo fotografie mi potvrdí správnost tohoto kroku. Pak provedu kopírování Ctrl-C a než dám Ctrl-V vložit, přepnu se na vrstvu s expozicí do masky expozice. To provedu tak, že si kliknutím myši označím masku a s podrženou klávesou Alt kliknu na masku. Zobrazí se mi bílá plocha a to je znamení, že už jsem v masce této vrstvy. Teď provedu Ctrl-V a vloží se mi zde naše černobílá maska. Kliknutím na symbol oka u vrstvy expozice se přepnu z masky pryč. Vrstvu, kterou jsme si pro vytvoření této masky vytvořili, už nepotřebujeme, a tak ji nejdříve zneaktivním a později můžeme klidně smazat. Nelekejte se, že naše vrstva s expozicí nic neovlivnila. Je to proto, že hodnota expozice je nastavena na nulu. Jakmile začnu posuvníkem posouvat vpravo, zesvětlí se světla v celé fotografii. Nastavím si hodnotu, která je příjemná a nepřepálí mi obličej bílou barvou. Pro lepší přehlednost si mohu vrstvu pojmenovat například jako světlo. Pokud budu mít ve fotce místo, kde je světlo výraznější, mohu ho zeslabit již v masce, kterou jsme vytvořili. Označím si masku, zvolím si štětec s černou barvou v popředí a s menší hodnotou krytí štětce zeslabím část výrazného světla. Já ještě přidávám vrstvu s kontrastem a to velice jednoduše. Také přes vrstvy úprav, kde zvolím křivky a v přednastavení dám volbu na střední kontrast. Protože kontrast je u této fotografie již příliš silný, zeslabím vrstvu na hodnotu krytí mezi 40 až 50%. Posledním krokem bude doostření přes horní propust. Vytvořím si vrstvu, kterou pojmenuji doostření a provedu trojhmat na sloučení všech vrstev do aktuální vrstvy, abych mohl vytvořit doostření. Tím trojhmatem je Ctrl-Alt plus Shift a klávesa E. Jakmile se vrstvy spojí, zvolím si horní propust a nastavím si hodnotu mezi jedním až dvěma obrazovými body. Tato hodnota hodně záleží na velikosti vaší fotografie. Této vrstvě dám režim lineárního světla, ale funguje dobře také režim překrýt. Hodnota tohoto doostření bude potřeba snížit pomocí krytí, aby nebyla fotografie přeostřená, ale já nechám kvůli kompresi videa toto doostření na maximum, aby bylo vidět ve videu dobře zvýraznění této fotografie. Protože masku, kterou jsme si na začátku vytvořili, už nepotřebuju, tak ji smažu. S klávesou Shift si označím všechny vrstvy a vytvořím si skupinu vrstev, kterou si pojmenuju třeba jako světlo a doostření. Pokud si chci snížit sílu této úpravy, snížím hodnotu krytí celé této skupině. Aby tato úprava byla ve videu dobře vidět, ponechám hodnotu vyšší, třeba kolem 80% krytí. Ale zde upravte zase individuálně k vaší fotografii. Já rád ještě v úpravách vytvářím zobrazení před a po, a to uděláme jednoduše pomocí výběru a vytvoření masky. A jsme s touto úpravou u konce.
Tento postup se hodí převážně na portrétní fotografie, kde nemáme raf a kde nám chybí světlo na obličej i pleti, nebo tam, kde fotografie působí celkově ploše. Protože vím, že podobných postupů je více, budu rád, když mi do komentářů napíšete, jaký postup používáte při úpravách vašich fotografií a třeba bude ten váš postup lepší. Pokud se vám toto video líbilo, budu rád za like, komentář, odběr, nebo když budete toto video sdílet s přáteli, kteří se zajímají o Photoshop. Nezapomeňte, že k tomuto kanálu patří stránky dtepko.cz, kde vychází články a je zde i e-shop na různé akce a kurzy pro Photoshop. Děkuji za vaše nákupy a moc děkuji za podporu na Patreonu. Mějte se hezky a budu se těšit u dalšího tutoriálu na dtepko.cz opět. Naschranou.